Tak, zrovna se nacházíme tady v Ostravě na náměstí Petropavlovského a zrovna tu probíhá od soboty do neděle Petropavlovská pouť. Každopádně v sobotu je tady i program na podiu. A jinak stánky už se tady pomaličku staví. Na druhé straně se pojďme spolu podívat na atrakci a teda jdeme teda na to. Tak na druhé straně náměstí máme tady už atrakce, pojďme se na ně podívat, tady můžeme vidět dětský vláček, tady horskou drahu Dragon, dětský řetiskový kolotoč, stozavku Patrola, Jumping, Autodrom, Autodromy momentálně dneska tady za 80 korun, jestli dobře vidím. Ne, to je nafukovací hra za 60, a autodrom za 120 korun, a buď je za 80 a breakdance za 100 korun. Pása drahá za 90, to jsou ne. Labutě. A vylítkové kolo za 90 Kč. Takže to je o teď teda všechno.